rotate it forward and aft on the person. And aft on the person. Life jackets are stored in overhead racks on both the first and second decks. Instructions for donning life jackets are posted around the vessel. Life rings are positioned upon the second deck and outside the lighthouse. Also, several voice apparatus are stored above the second deck. Tak se nám to může řešit, Libore? No tak já vám asi tam Jorko, tam tady především naši královnu vendu. Děkuji vám. Oprava byla odložená. A kdy bude, to nám povím vládě, ale právě jsme na Soše Svobody. Královnu ještě. Královnu? Už je Svobody? Yeah, it is. Královnu. Tak všechno. To je záběry záhodné. Jo. Ty točíš kurte. Tak budu aspoň rychle doma. Ty točíš kurte. No. Tady je prosím, tady je nos. Nos a oči. Bych to měl vypnout. To je vnitřek sochy Svobody. Samá konstrukce. Konstrukce běž. Au. Musím to všechno natočit. Aby se zeskutával dolů. Tady je Vendula. Unavený. A nahoře Lady Lively. A nahoře je Lady Lively. Lady Lively na zdraví. Víš, to nemůžu půjčit na šifry. Já to nevím, co to je.
Zadarský. Ale ne, já jsem to nevím, že to je. Ne. Jo. Ne. Teď jsme pocukní. No. Krásně. No. Ne. By to nevadilo? Ne. Jsi za člověka. No tak ne. Takže Vláďo, točíme interview s tebou, pověz něco zajímavého v New Yorku nebo o New Yorku. Teď zrovna přemýšlíme nad tím, co je vyšší, jestli Empire State Building nebo obchodní světový centrum. No a můžeš se mi podívat do objektivu. No úplně skvělé. No a pověz ještě, jak tady v New Yorku, jaké máš pocity, co se týká tohoto města? Je Lady Lady dělá interview s někým tady a my to ani nedokázali. Mám ten dojem, že New York na tvoji návštěvu nikdy nezapomene. No, tak já samozřejmě děkuju, ale já si myslím, že na tvou návštěvu rovněž nemůže se nikde a nejenom v New Yorku zapomenout. No a já možná postoupím dál a podívám se na královnu Vendulu. Veličenstvo. Ano, Lady Lai. Co nám povíte vy zajímavého? Zajímavého? Nic. Podlohem přemýšlení. Proč ta skromnost? Odpověď. Proč ta skromnost drahá? No skromnost, na tomto místě jedině skromnost musí převládat. I u panovnic? I u panovnic, především u panovnic. Vy jste opravdu královna královnem. To znamená Screaming Queen. Screaming Queen? Ne. Možná bylo dobré přeložit Queen o co se Queen of Queens. Ne Screaming Queen. To bych nerada byla Screaming Queen. Ono možná by stál za to přeložit, co to je Screaming Queen. Radši ne. Radši ne. Protože Davidek by zase z toho potom udělal Kajze Kace, když to Screaming Queen. No já bych je možná, tak podobný trošku. Já bych možná poprosil o překlad Vláďu. Hasli na světě svobody, vy všichni musí rozumět. Obávám se, že tady vyšla svoboda jazyka ze strany. Davide, to je vykroucená královna. Vykroucená královna. Narvaná krále. Vykříšená, vykroucená. No, nějaký alarm, slyším. Takže konec malého intervia. Takže jedeme ještě na lodičky, podíváme se na New Yorkské lodičky. Vašek hledáme jako drapy. Trump Tower. Ne, ještě dál, ještě nebudeme.
World Trade Center, no. 110 patr. Tato má 125. 450 metrů, takže je menší. A tato měla 400? 70. Nebo 470. Takže no, je vyšší. Vaško, zřejmě, teď se ukazuje. Vaško, pověz ještě, co nás čeká dnes, a ne mine. Dneska nás čeká samozřejmě nejzajímavější čtvrt pro nás, to je Chelsea. A potom taky Greenwich Village, tam taky najdeme nějaký bordel. A? Je větší. No to bude stačit, my máme do večera, než my pojedeme všechny podniky v New Yorku, tak máme na dva dní program. A zítra ještě bude něco navíc? Zítra se jdu. Aha, teď moment, teď je zítra, samozřejmě budou další bordely, ale teď se srovnáváme World Trade Center a Empire State Building, takže je vyšší World Trade Center, má 450 metrů, místo 47 Empire. O 43 metrů, takže kam půjdeme? Půjdeme na... Podle blíž. No tam dojdeme pěšky taky, tam musíme dojít k Empire, musíme dojít minimálně pěšky, ještě kus dál. Tak začneme tady. Co říkáte? Co říká Lady Light? Lady Light se přizpůsobí. Přizpůsobí? Nezvyklé to. Ale běžné. Rozdíl je to, že tady na dvojčatech je si za sklem, jo? Takže tam si venku. Je to každý jiný pohled úplně, no. Takže další záběry ze Sochy Svobody na Manhattan. Možná ještě malý detail. No a teď bude asi dobré s máčkou stop. Tak je to ptáka. Ale jak se ptáka? No tak já myslím, že teď ukáže jednoho ptáka. Krá, krá. Yes.
ještě jednou prosím, komentář. Takže my vidíme teď počty českých občanů, Římanci Spojených států amerických po celých Spojených státech. Ano. A ještě teď přiblížíme, aby to bylo víc vidět trošku. Vidíme, že někde těch lidí je víc, někde méně. To už tak bývá. Konec konců kamera ukáže a kameraman sám. Medicejní Texasu. Už to vyplo, nevyplo? No. Po něm horčáky. No a ještě David by ti mohl taky kynul. Já ti kynu, Vašku. Ještě pokyn. No a já jenom dodávám, že nevidí ti, co se koukají na tyhle záběry, kam kynul David, když tyhle slova pronášel. Radě, já to nikdo nechce vidět pro jistotu. Ani tento záběr, to by tady doma. Lady Life zdraví. Bašku, tak to, co bys rád slyšel? Dej se, cokoliv. Všechno ti dáme. Všechno ti dáme, Bašku. Bude konzumovat se. Úplně všechno, Davidka ti dáme. Tak se pojď do objektivu. Byl jsi darovaný. No, tak tohle je nástroj korunovace. Bude probíhat korunovace královny Venduly. Tak to, co teďka viděli, ti, co koukají na tyto záběry, tak tohle byl nástroj korunovace. Myslím, že tam nic nevidím. A totiž. Já jsem před chvilkou, je to hodně zblízka. Já jsem před chvilkou vybíral Vláďové kysánky z očí. Nevěděl, co jsou to kysánky? Ne. Na Moravě se tomu říká kysánky, ne. A v Praze se tomu říkají ospalky. Jo, takhle. Máš taky ospalky nějaké? Mm-hmm. Koukám, no máš, no. Chtěl by to vybrat. Největší budově světa. World Business Center. A na co se koukáme, Vašku? Na Brooklyn. Tam teď točíš Brooklyn. Nalevo tam už bude Queens, jak tam teď točíš. No a tam vzadu tam je Bronx. Wall Street.
Bei klarem Wetter kannst du 80 Meilen. German design company's website is excellent. Co je proti nám, Vašku? Empire State Building, ta vysoká, a napravo vodí ta druhá vysoká. Myslím, že příbrným to je Chrysler Building. Jdeme. Vašku, Vláďo, pověste, kde jsme, teď. Vím tady na intervizu, ale možná bylo dobré říct, že jsme ve světovém chudí centru stále. Možná by bylo dobré se podívat, jak to vypadá. No a takhle tady jsou monitory, pokud někoho zajímá, o jaké konkrétní věci se jedná, tak to tady najde. Я сам не понимаю, что это за
Jo, zpráva bude zalogována a bude transmitována na konec sety a bude večer vysílána. Message hvězdám, to je zpráva hvězdám. Vysílá, budu vysílat hvězdám. Tak já to taky napíšu. Tak. Are you here? OK. Enter nebo co se tady děl? You are here. Summer Previnus, Earth Moon, tady jsme, jo? Tak. One small step, tak. Here, OK. Tady na země kvůli jsme, tak. Pošleme pozdrav hvězdám. Co dál? Enter question. The Big Apple. You are here. Tady jsme, ano. Okay. Tak. What about English? Angličtě. Message to the stars. Please select the language to begin. Please type your name. Enter. Teď jsme právě na střeše. Na střeše světa asi. Jsme tu všichni, i královna. Královna. Královna Vendula. Sem se chodí mrouska s ostatníma kočkama. Pojďme mě ukázat objektivu. Mňau, mňau. Mňau, mňau. Mňau, mňau. Zamňukej také ještě. No, to byla kočka Vendula. Mince padají, jak lidi nám hážou. Kde je vládě? Budu si vydělávat. Zaber třeba i letadlo, jak jsme vysoko. No, ale... Ale to tady byl hodně hodně. To je... Tady tady to fakt jsme se měli. I Vaškovi to stojí za to. Mně to taky stojí. Davide, určitě nevíš, o čem mluvíme. To teda nevím. Ale my ti to potom večer vysvětlíme, hlavně Vaši. Až poletíme si to do San Francisca, no nevím, jestli budeš moci s námi cestovat. Nebude moci sedět letadlo, protože dneska těch hříchů má. Dostane na zadek pořád. Já jo. No. Tady vidíte... Doufám, že si jedu a budou oznámení. Nebo ztratili. Vysílání, protože jsme naši. Jo, tak to mě hrozně těší. No a co by
si chtěla říct celému národu, všem národům světa. Miluji vás. Jděte. Výborně, takže připomenu nám našeho velikána Julia. Ano. Přátelé, loučíme se s vámi. Sex televize. Tak Davide, pijeme tady donut. Měl vyprtit. Pijeme tady kafe, Mašek se vyzvíká. Podívej se možná na něj. Tam dělat striptease, ale malý striptease. Škoda, že si nenakameroval ty naše donuty. Davide, co nevidíš, co nevidí ostatní, tak tady počítá mince pod stolem. Opravdu tam počítá mince. Dělá něco jiného, ale dělá jako, že počítá mince. Stejně boha. To narychlo se vytáhnul jen tak, aby no, se neřekl. No, Liborek se kouká do objektivu a nic to nenapadá. Liborek je úplně stupid dneska. Chtěl jsem náš pravdu, děkuju. Co? Všemu ses to přiznal? Ty jsi hloupý a ty jsi řekl, že máš pravdu. To je mi tak líto strašný. Škoda, že nevidí ostatní tu lítost. Že jo. Mladé, milý tvor, lítostivý, citlivý, znětlivý, vášnivý, plný energie a sexu. Jak se to tam dostane? Energie a sexu. Už mu ten sex to začíná. Když mu ten sex chybí, jde to vidět. Takhle si vybíjí svůj sex, no. Je tam. Je tam. To tam vrazil. No a já potom mám už vražené, Davide, jsem těž podívat. Já už jsem tam taky vrazil. No a kdo je tohle největší odborník a má dlouhleté zkušenosti, tak to je vaše. Podívej se, co dělá s ústami. S ústy? Opravuju se. No, je krásný. Teda Vašky. No, Vašek se nevzdá. Vašek je hvězda a jak jsi vyhrál tu pornokazetu, tak s tou ženou točil taky. Zdolý Blaster. No, no, no. No jistě. Vašek to jako, je slavná pornohvězda. To jste nevěděli, kdo to říká. No, tak to víme. Tak to jsi ty ta Dolly Buster, jo? Ne, Dolly Buster. Teď jste mi namítli, že žádný interview už nebude končit. Když mě pletete z Dolly Buster, tak... Skončím s interview. Vašek a jeho pěstě, nebo jejich pěstě. Na letišti on the airport of Newark, jo? Newark airport. Newark airport is 8 degrees Celsius. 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 A ty šivky byly ještě jednou jak? Arrows. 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 To arrow. Čau. Tak my se učíme anglicky tady v New Yorku s Vaškem. Ano, máme. Já jsem se dozvěděl, jak se řeknou šipky, se řeknou arrows. A dozvěděl jsem se taky, jak se píšel. Takže Vašku, pouč tady kameramana. Kameraman ne, kameraman má důležitou práci, on nemůže teď pan. Já musím teďka natáčet. A on nás už nestojí, teď točí. Jako, ne. Tak tady budeš to. Sem, na nás teďko. Ne. Tak, sem, na nás teďko. To je zrada. To je zrada. Kočička se zlobí. No přátelé, kdybyste viděli, co kočička udělala, jak mrzla teďka ocáskem svým tady po kameramanovi, no tak drazí přátelé, nevěřili, kdybyste vlač bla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 bl
Thank you.
jsme sem přivezli. Vyceň zuby. Vidíš, Davide? Mě to teďka obližujete. Historická Němska. Přátelé, historická, historická potvora obluda. Nebo dneska obluda. New Yorku. Jdeme zelená. To hezky svítí, co? No, jo. Konečně pořádná Amerika. To tady ještě... Trumpetista. Davido. Pani Davido, pojď, tetko. Zase doma nic nepustíme. No. Nemluv, neříkej blbosti, podívej se, jaká je tu krásná příroda kolem tebe. No, příroda? Jistě, tady máš takovou malou gorilu, podívej se na ní. No, to je přímo cvičené zvíře. Pane,
mi první samá reklama. Švenkuj up. No a Vláďa, možná ještě dodej. No, kdyby pověst to na mikrofon. To tady není ještě. Dobře, takže jsme v Rockefellerově centru. A Vláďa poví ještě, co tady bývá o Vánocích. 50 metrů vysoká jedle z Maine a je největší v New Yorku. Ještě jednou. Tak zase za rok. Před námi byla Pasta Lovers, to znamená restaurace milenců. Konec konců David sám demonstroval, co to s ním udělalo. Pacha! Kufru a dvaška putuje. Jo. A ještě pověz tady všem, Davide, když se to natáčí, co by se stalo, kdyby ten kufr se nenašel. Tak nemám čem chodit, no. Nemám čem chodit, a co lodičky tvoje? Hi. Tak my vidíme, jak se dá bruslit do Rockefellerově centru. Davide, nešel by ses taky zabruslit? Šel. Tak hurá do toho. Když se neumím. To by si zvládl, po hubě se dá dobře jezdit. Pardon, omlouvám se po pupce. Nebo po ústech. Zabel toho chlapečka.
Já možná ještě dodám, že to je 5. avenue, nejdražší avenue. Jo. Ano.